mořem. Tak pro nás tyto zápasy jsou velkou školou. Většinou naši mladí hráči vlastně prvýkrát hrají nízký seniorský hokej a myslím si, že po těch kolách, které jsme už odohrali, že troška začínám chápat filozofii té hry, že jednoducho to se nedá bavit jako v juniorské lige a všechno je rychlejší, všechno je tvrdší. Troška nám chýba ještě to taktické myšlení, ale myslím si, že tato sezóna, pokud prebehne tak, jako má prebehnout, tak tyto hráči naši určitě naberou obrovskou školu a vlastně to použiju v dalších rokoch svojho hokeja. Já Michalovce musíme pochválit, hrali velmi dobré. My jsme se soustředili a změnili na bránění a škoda, no, keby to bylo nějakých 5-4-1, tak by jsme byli spokojnější, ale určité chyby tam nastaví zkušený hráči Michalovce.